Tam se taky bojovalo dneska a dopadlo to tak, to se zase bude dobře luštit tady SH2TV, vůbec nevím, co ta zkratka znamená, ale je to 3. místo. Golf samozřejmě 691, co to je za zkratka? To je jedno, je to tajný, OK. Tak, startovní číslo 355, na druhém místě Dáda Leon Kupra, 640. Pojď. Tam se bojovalo dneska, hodně, no. Bylo to tak, dlouho jste měli úplně stejný čas. No, jasně. A Tom dneska vyhrál z Chip Fora Seat Leon 625. Pojď. Tak skromně přichází, o to méně skromně dneska jezdil, protože ty časy byly opravdu úžasný. A i tady se bojovalo. A ono se vždycky bojuje ono se vlastně už bojuje v každé kubatuře. To už je všechno jinak proti loňským ročníkům. Tak 3 nejlepší, prosím, potlesk, 3 nejlepší naftaři do 2 litrů v cestovních.